ce l'avranno, Wyman. Piče, fakt, že jo, už ten run. Ale co teď? Já jsem noob v ocean runách. Mám karanténu. Závidím kingu. Tohle je solidní. A decent. Časem čel, časem rok se. 2:20. Solid. Bohužel tady mám klasicky dva nejhorší bájeme vedle seba. To je v píči prostě. Počkat. Jako můžu jít a můžu doufat, no. To je nejhorší bájeme doslova. Čau Patriku, čau Rama, čau Vižna. To je dva nejhorší bájeme vedle sebe, jakoby, takže docela na píču, no. Jako do Soul Sandu se mi moc nechce jít. Tady reálně nic nebude, tak oh, počkej. Ok, tady už to je docela decent, ale tady je hodně pigmenů, I guess. No, mal by tady být best champ, piču. Yes, tam bude best champ. Ale já se asi natěším zlato výjimečně, ale... Protože nemám moc jídla a nechci riskovat, že takenu nějaký huge damage. Tak to potřebuji nějak 30, myslím, ne? Stačí, ne? Co to je za bestien? OK. Čo tam pe... Kolik čas? 4,5, decent. Nemám moc jídla, no to je jediný problém teď momentálně. Ok, tenhle je to, nice. Často by měla být tady, ne? Vím, že tady jsou pigmeni, to mi jdi do píči. Zkusím to. Tohle je risky, kde je ten druhý gold blok? Hm. Skoč tam. Pičově jebanej pigman, kámo. Člověk může mrdat. Ok, se musím dát bot pak. Kámo, další! To je v píči tohle. Ty pigmeni sem nepůjdou. Ty kundo, grifuješ mě celý run, je ti to jasný. Alexis. Píče, já jsem pomalej loser. Čau, kára. Kámo! Aha, no jako já nemám pigmeny. Já nemám s kým tradit. To je jakoby věc druhá.
Tady nejsou nikde pigmeni prostě. Tady jsou. Bráško, pojď po mě nějak, nevím. Vypadá, že tady je docela dost. Yes, tady mám hodně, nice. Tady jsem. 7 minut, čakrtečku, čamate, čortek se. Časorku. Už jdu, boys? Co z regala karona? Nazdar! A nějaký bloky, kámo, normální, nemám. Prostě mě mad boys pořád. Přejít hledat fortress. Tady. Počkej, když už jsem u toho, pro jistotu udělej toto. Píče, entities? What entities? Okej. Okay. 8 minut. Čau, šunko. Počkej. F3 fana? Jo. Piči! Já jsem nula. Kurma. Tam a podle mě, snad. Oni! Okej, čau, do rohoven. To se nechám. Oni to rohoven, kundy. Oni! Turma. Praj. Nevím, jestli to bude pod 20, ale minimálně solidní by to být mohlo. Nevím, nejspíš turma, jakoby. Uvidíme. Se běžím a doufám, lol. Tady došlo, že nemám žádný postel, ale těch stringů mám docela dost, bas taky, to je 6, ne? Čovarovsko. Už by jako potřeboval ten fortress, no. No, on je actually tady za rohem, přímo. On je za tím kopcem, možná. Čakalus. Nebo není? Aha, tak tady není vůbec. What the fuck? To co je do píči? Že by byl tam tou stranou? Jako on to nemusí být fortress, on to může být bastion, jo, ale...
Tak co? Píče. Čene klasy. Proč nepoužiješ enderpearly? Protože máš 10 equalů. Doslova tím, že používám enderpearly, tak se doslova skoro vůbec nezrychluju, plus nemám jídlo, takže se tím akorát zabijím. Takže tak. A každopádně ten fortress je v píči někde. Ne, turmat. Tady někde musí být. Jsem dead. Bingo. Decent run to může být. Choď do piče, choď do piče. Nevím, kdo jsem. Oh, nice. Ano, uvidíme podle blind travelu. Na tom to všecko stojí teď. Dobrý, já se hlavně jdu vyházet, kámo. Počkej, jsem low. Čangy. Iron mám dost. Nice spawner, ty kokot. Dva z jednoho, teda jeden ze dvou, jeden ze tří, jeden ze čtyř, let's go, man. Zrobím portál pro obra. To je docela unlucky, no, situace. Nemám dřevo. Oni vůbec nespavnujou. Yes. Kámo s těma dropama jako jdi do píči, no, třeba. Kolik čas? 14? Zajímavý. Stále? Tak jako já nemám to, že jo. Choď do píče, knížka pro dementy. Mám z dřeva na postele, stejně. Let's go, 2 z 80. Nevím, tropa, ještě jednou se mě někdy zeptá, jestli bude dobrá, už ho nikdy do dne zahraju. 3, mám na 9 posteli, posteli mám dost. Dřeva natěžím, chillin. Chill out, bro. Kámo, já nevím, jako mě to trolí do píči ta hra. To co je za spavny, kámo? Spavny na píču, dropy na píču. Jestli nevlezu vedle strongholdu, tak je to jebu. Čemu to žádáně nechci vylízt vedle strongholdu, protože nemám dřevo. Není tady dřevo? Není. Mám docela chuť si tam skočit na houby. Pro ty hnědý tam. Jenom na otočku perlou a hned zpátky. To nedropl nebo to schodnul? Dobrý, musím tam skočit na otočku. Don't choke this. Piče, nejlepší hráč, chápeš? Nic dotěžit. Jestli mi dají oba dva, tak už lívu. Čus.
raketa. A nejsem zas tak nízko. Neříkej mi, že jsem v hoře, kámo. To jdi do píči legit. To je vtip, tohle, můžeš mě říct, co to je za horu, pičo, jako? Nechci čítat, to chci dohrát, pičo. Let's go. To víš, jo, ty kundo. To bys zkusil. Tolik nechci. 7. Pičo, jsem zapomněl. Kamo, proč to nejde shift kliknout? Dobrý, šikanujte mě ještě víc, ty kokot. Běžte do píči všichni třeba. Kamo! Jedu kurva, jestli to nebude tady, tak to mrdám. Čtyři, čtyři, jo. Bohužel. Ta hra je zasranej vtip. Jako nevím, no. Nevím, jak daleko je Stronghold, ale... Kdyby nebyl ten Fortress a tak daleko a měl bych normální spawny a dropy, tak... Ok, tady je, jo. Ale já nechci jít takhle RNG. To je celá na píču tohle, to se moc nelíbí. Tady je 4-4, ale to je to správnej čank toto. Není. Unlucky, no. Nemám ten hlavní vstup jakoby do toho Strongholdu. Takže to bude těžší, no. Takže jdu prostě full random. To je na piču, no. Yes, víc mobek, prosím. Do piče, jak to mám zahrát, když nemám ten vstup, kámo. Já prostě nevím, kam mám jít, já nemám ten vstup. Kamo! Ten skeleton umí...
Píče, děkuju bohu. Mám jídlo. No. To bude fajn ještě. První hra, první se posral, proč? Co? Nik ver, zarý sap. Neumřu na postele. Ale, no umřu no. Kamo, jak se tohle dělá? First try. Já nesmím hodit perlu, jinak umřu no, to je pravda. Nik ver, dík moc. To nie, že sa na vás deje subgo. Ja nesmiem hodiť perlu, inak sú dead. Takže to znamená, že musím stáť poblíž a to znamená, že ten zmrt nesletí. Teď! Aha. Co? Píči, jeden, boom, easy. 24 minut, GG. GG, 24 minut, let's go.